kdybyste měli TikTok, někteří nebo i Instagram, tak mi můžete tady nahodit follow, protože když napíšete na TikToku Matex 2x, tak tady už vidíte Mat9i3. Na to kliknete a tady mi můžete dát follow. Jinak tohle je můj nový účet. Ten starý se mi už nějak nelíbí. Jinak mám jenom jednu věc tady. Ten je nový, takže jenom to hodně lidí nevidělo tady. Sleduju 13, tady 3 neznám. Nějak všichni jsou kamarádi a ten Ducky Tomík, ten mě sleduje z jiného účtu. Jinak teďka vám ukážu ten Instagram. Tady máte tak Maty a 9. Tady hodně lidí mě trošku jakoby hodně sleduje, než v tom TikToku, ale skoro jenom tady mám něco, tak můžete když tak dát lajky nebo jenom follow. Jak se mi dáte v TikToku a i na Instagramu, tak budu mega moc rád, tak ahoj.